Ahoj všem, je 7. září a tady další závod Brdskýho poháru, letos už 49. ročník, běhu Kovohutěmi, tady ve Hlotě u Příbramy. Tak, je tady kratší závod, ženy 2766 metrů, muži 5532 metrů a hlavní závod na 12 km 322 metrů. Který startuje 10.50, ten poběžím já. Je to jenom po silnici, tady v okolí. Je to pěkný okruh, náročný z kopce do kopce. Je to tradiční závod, tady se můžeme podívat na trasu. Je to okruh po okolních vesnicích. Tady ze Hloty přes Sádek, Drahlín, Obecnice. A za chvilku startují ty kratší závody, na který se podíváme. Dobrý den, já jsem přihlášený předem, Michal Flax. 19. Počasí dneska je nějakých 11-12 stupňů, docela zima a trošku prší, ale to by mělo přejít do startu, za hodinu ještě. A bohužel jsem zapomněl teda kameru GoPro, kterou nosím na hrudník, tak jsem nechal 100 km daleko. Takže za běhu točit nebudu, takže pouze před závodem a po závodě vyhlášení vítězů určitě natočím. Jo? S majitelem konkrétního pejska, zda vám to dovol. Výlařek tedy závodu, který se běžel z Obecnice, dobíhá ještě další. Závod je odstartován. Sportmestry jsou zapnuty a osmička běžců se pouští do závodu. Respektive míří do cíle a první místo máme rozhodnutý. Stejně taky na druhé příště vypadá to, že náskok je dostatečný. Skoro jsem propásl cíl. A pozice číslo 3 rovněž. Takže to je nejrychlejší trojice závodníků, která dobíhá tenhle 5,5 km dlouhý závod v rámci těch doplňkových běhů Kovohutěmi ve 49. ročníku. Tady je první, druhý a třetí místo výlařů. Memorial Karla Zemka, tedy přes Lhotu, Sádek, Obecnici, Oseč a zpátky sem do Lhoty. Jak jsem už říkal, tak nemám kameru, abych natáčel za běhu, takže natočím jenom chvilku na startu a pak v cíli, bohužel. No, zase příště bude záběry z běhu. Tak, už se připravujeme na start. A do poslední pokyny od pořadatelů téhle trati, pokud jsou potřeba, tak už je proběhnou, ale jinak už se... A 49. ročník Kovohutěmi!
cíli, dobíhají další závodníci. Do toho jsem to běžel teda za 55-22 vteřin. Bylo to hodně náročné ten kopec. Jo. Krásný, viď? Celý závod drobně kape, ale to nevadí. Startujeme za 50. Tady jsou výsledky, že první Jan Skalička 41.06. Ten nevrtelný čas. A já mám až na 42. místo 55.27. Takže 4 hodiny rozdíl. Neuvěřitelný. Celkově v kategorii 18. Docela dobrý. Za chvilku bude vyhlášení vítězů. Ještě finální foto. Všechno jste vík, vykový kategorii. Díkujte, děvčata. Utíkejte, pánové, určitě se některý z vás prvně mužů do 39 let. Opět finální foto této kategorie. A opět foto této kategorie. Nejrychlejší ženou dnešního závodu. To bylo všechno z dnešního závodu. Další závod britský poháru je příští týden v neděli v Dobříši. A já půjdu zase za 2 týdny až na brdský terénní půlmaraton. Taky z Dobříše. To je pěkný závod terénní. Mám rád, takže uvidíme se tam. Vybrejte moje videa se příště. Ahoj.